osobní vlak číslo 6824 linky U1 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží Teplice v Čechách a Chomutov s odjezdem 16:30 bude přistaven k nástupišti číslo 1 kolej první. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6660 linky U8 dopravce České dráhy do stanice Česká Kamenice Jedlová a Romburg s odjezdem 16:36 na nástupišti číslo 3 kolej 5 vlevo. Přestupujte do osobního vlaku číslo 5451 linky U28 dopravce České dráhy do stanice Bad Schandau, Šluknov a Romburg s odjezdem 16:41 na nástupišti číslo 2 kolej 2 vlevo. Auf den Bahnsteig Nummer 2. Gleis Nummer 2 links bitte umsteigen in den Personenzug Nummer 5451 der Gesellschaft České dráhy nach Bad Schandau, Schluknov und Romburg, planmäßige Abfahrt 16:41. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6615 linky L2 dopravce České dráhy do stanice Liberec s odjezdem 16:45 na nástupišti číslo 4 kolej 8. Osobní vlak číslo 5278 linky RE20 dopravce České dráhy do stanice Bad Schandau a Dresden Hauptbahnhof s odjezdem v 17:35 přijede k nástupišti číslo 2 kolej 3. Der Personenzug Nummer 5278 der Gesellschaft České dráhy auf Litoměřice město auf den Bahnsteig Nummer 2 Gleis Nummer 3 fährt ein. Der Zug fährt weiter nach Bad Schandau und Dresden Hauptbahnhof, planmäßige Abfahrt 17:35.